V dnešním videu uvidíte naše přípravy na narozeninovou party, že jsme v rámci oslav byli taky ve funparku, co holky dostaly, jaké dárky si rozbalily, nákupy z HMK a taky se s váma podělím o pár záběrů ze samotné oslavy. A co? Proč ten košíček? Haha, tak mi prosím dej. Na. Já už tady holkám teďko připravuju pozvánky na jejich narozeninovou oslavu. Budou mít první narozeniny nebo narozeninovou oslavu s kamarády ze školky. Takže takhle máme vytištěné pozvánky. Budou je takhle děti dostávat do takové taštičky a vždycky jsem si říkala, že jim tam hodím takhle nějakou tyčinku. Mám nakoupené nějaké tyčinky, přihodím jim tam tyčinku a holčičkám jsem nakoupila takové náhrdelníky a náramky, takže budou mít takové korálky. Mám tady i pro pár kluků nějaké autíčka, nějaké drobnosti. No a potom ještě jsem si říkala, že do výstužky, až budou děti odcházet, tak takhle na tu modelínu jim potom pověsíme balónek, aby si taky něco odnesli. A všechno jsou to takové docela nízké náklady z Pepka, jak vidíte. Ty náhrdelníčky, ty byly taky za krásnou cenu, takže jsou to takové jako drobnosti, které si myslím, ale na druhou stranu ty děti opravdu potěší. A Eliška je tady. A tam je Eliška, ano. Eliška? Co dostane Eliška? Tohle. A teď? Tak, tady máme Nikolku. Nikolka má ráda. Co má ráda Nikolka? Nikolka má ráda ten náhrdelník a to je tu suši. A ten náhrdelník bude po mně. Dobře, tak si ho dej stranou. Nikolce. Tady bude můj. Ale nevím, jestli to... Vanesko, ty už hledej pro Laurinku. Jalinka má ráda tu sušenku a ráda má i mozkou panu. Dobře, tak tohle dej Laurince. Tak. A další? Tady, jestli to dobře vidím, to je Magdalenka. Co dostane Magdalenka? Tohle dostane, dobře. Tak, Magdalenka. A Jousa? Tady máme Johanka. Johanka dostane. A poslední je Samík. Mami, Samík dostane bombonek, teda tyčinku a nějaké to motorku. Dobře. Náhrdelník ne, no. To je pochoučička. Ano. Tak, hotovo. Tak já už tady mám nachystané tyhle ty krásné balíci papíry za 15 korun z Pepka. Fakt jsou moc hezké, protože jdu holčičkám balit jejich narozeninové dárky. No a spoustu z toho jste už viděli na Instagramu, protože jsem vám to ukazovala před Vánocema. Holčičky vlastně před Vánocema psali Ježíškovi, co by od něho chtěli dostat, ale samozřejmě Ježíšek nepřinesl všechno. A to, co nepřinesl, nebo něco z toho, co nepřinesl, tak jsme vybrali, že by holčičky mohly dostat k narozeninám. Takže já to jdu teďko zabalit. Tyhle ty věci dostanou i knížky takhle krásné od nás. Tyhle ty, to jsou moc hezké knížky. Taky jsem vám je ukazovala na Instagramu, nebo aspoň některé. No a já to jdu teda zabalit, jdu se na to vrhnout, protože budu potom mít holky zase doma a teďko se tomu můžu v klidu věnovat. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I believe I always should have stayed. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Už jde za tebou, jeď. Fly so high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Tak holčičky, pojďte. Fly forever if you keep it tight. A ještě nerozbalovat. Jenom se vyfotíte, jo? Tak já to odstartuju, to rozbalování, jo? 3, 2, 1, teď. Super. Natáčíš na výšku? Super. No super. No všecko to rozbalte první. První to všecko rozbalte. A vy jste se přesně strefili to, co jste si přáli nejvíc, že? Do toho balíčku. Je tam napsané? Ne, není. Máš Vanesku a tam je Nikolka, máte to obrácení. Ne, to je moje. Co to bylo? Chodinky.
Tady se je nemáš. Sky! Sky mám Máš Sky. Eve, koukni. Co to je? Tak to si potom prohlídnete, teď rozbaluj dál. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Wow. Tak co? Jste spokojené? Co jste dostali? Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Holčičky mi vždycky kolem těch narození se strašně vytáhnou, takže já už docela pravidelně třídím a vyřazuju v tomhle období, ale zároveň samozřejmě potřebuju něco jim pořídit i nového, takže jsem tady nakupovala něco na H&M-ku. Pojďte se mnou teda na to podívat, co jsem pořizovala. Už začíná být docela zvykem, že H&M-ko ukazuju tady na YouTube. Co teda mám? Tyhle ty jeggíny, je to teda 110 a jsou to tenký jeggíny a jsou fakt teda jako krásný, nicméně jsou holkám dlouhý, ale mi se tak strašně líbily, jsem si říkala, že to nebudu vracet, menším velikost by jim byla zase malá, že to dám teda nějaké švadlence, aby mi to zkrátila. Potom mám tyhle ty kalhoty, tak tím sedí úplně perfektně, zase jsou to zvonáče, fakt jsou super, jako jak se vracejí teďko ty zvonáče, tak to jsou ty 90, že jo, když jsem vyrůstala, takže fakt super. A je to teda 110 a je to takhle s gumičkou, dá se to nastavit, nejsou zateplený, jsou to fakt klasický džíny a hrozně krásný, takže takhle džíny. Teďko přecházíme na ty legíny, tyhle ty zajíčkový, ty jsou zateplený. Mám teda 116 s legínama, když tam je tahle ta gumička, zase na to zužování, tak v tom pase, tak nemám vůbec problém vzít holkám už teďko 116, už jim to jako krásně sedí, protože že jo, když je nohavice dlouhá u těch legín, tak to vůbec jako nevadí, takže jim to vydrží déle. Pak mám tyhle ty, které jsou teda taky 116, jsou zateplené, ale nejsou tolik jako ty zajíčkové. Jsou trošičku tenčí, ale taky to tam má nějaký chlup. Takže tyhle ty. No, potom mám další legíny, které vypadají jako džíny, ale prosím vás, jsou to opravdu jsou to legíny. Takový jako zvláštní materiál. Tak zase 116, jestli se nepletu, tak to má pořád gumičku uvnitř. No a poslední kalhoty, které tady mám, tak jsou jeggíny, teda bez gumičky a je to, myslím, větší velikost, jestli se nepletu, je to 116, ale ty jeggíny, ty už jsou teda holkám veliký, takže ty počkaj ještě u nás ve skříni, až mi do toho dorostou, protože jsou jim jak dlouhý, tak jsou jim i v pase široký, jak tam není ta gumička, to stahování, tak to mají opravdu ještě na pozdějc. Tak já jsem si to takhle posunula, budu vám to teď ukazovat od konce, ať si to můžu posouvat. No a začínám teda touhletou softšelovou bundou. My teda softku nepotřebujeme sice, takhle klasický fleece uvnitř, ale mně se tak strašně líbila, že jsem ji koupila ve větší velikosti, abychom ji měli teda na nějaké příští roky. Kapuce sundávací klasicky. Vzala jsem teda 122, 128 dokonce, takže je fakt velikánská. Někdy mi do toho dorostou snad, ale teďko opravdu se mi nevyplatí kupovat další bundu. Myslím si, že tu, co máme, nám vydrží dokonce i na příští jaro. Takže tohle to bude opravdu na později. Mi se tam totiž ale nejenom ten vzor kytičkový hrozně líbil, ale hlavně ten náplet, protože většinou ty softky tyhle ty náplety nemývají. Takže jsem potom hned skočila ve chvíli, kdy jsem zjistila, že tam mají tuhle bundu krásnou a ještě s nápletem. No, potom vám ukážu tuhletu mikinu.
takhle, takovýhle rukáv, fleece vevnitř a kapuce teda. A prostě tuhle tu mikinu, tu jsem kupovala holkám už loni, podobnou, měli snad v jiných barvách a byla okamžitě pryč a mi to strašně mrzelo, že jsem neměla šanci koupit větší velikost, protože jakože fakt jsme ji nosili pořád, takže letos jsem neváhala, ve chvíli, kdy to naskladnili, tak jsem vzala 110, 116 a potom i vlastně o číslo větší na další rok, protože jsem si říkala, že mi to zase bude mrzet a že mi to budu chtít vyměnit za větší velikost. Oni jsou fakt super. Krásný jsou, no. Prodala jsem už ty, co jsem teda měla toho loňského roku, protože, no fakt super, hele. Tak a teďko tady mám tyhle ty šatičky, takovýhle, to jsou takový ty klasický, co má H&M, ty šaty. Vzala jsem teda 110, 116, jsou jim větší ty šaty holkám, ale vůbec to nevadí, protože to jsou takový ty volný šatičky, oni mi v tom stejně běhají spíš jako po doma, maximálně do školky. Takže to nám vydrží. Trička, takhle fialový, ale i takhle béžový, je to s takovým tím proužkem, tady to je vidět. A mám teda 110, 116, spíš protože jsem potřebovala se dozásobit tričkama, protože teď, jak jsou ve školce, že jo, tak máme docela spotřebu triček. Takže takovýhle, potom krásný, takhle zase ty zajíčkový, to je fakt super kolekce tohleto. Mají tam i šaty, mikinu, snad i tepláky, takže tam toho bylo opravdu hodně. Tak určitě na to jukněte a je to krásný materiál, jako tyhle ty mám fakt ráda, oni jsou takový jako pružný, ty trička, takže fakt super. Potom tohleto srdíčkový, je to stejný ten pružný materiál, takže tyhle mám asi úplně nejradši v H&Mku a pak ještě poslední takhle s koníkama, to je trošičku jiný materiál, to je vysloveně bavlna, je takový pevnější to tričko. Tak, takže máme zase co nosit do školky. No a tohle jsou teda veškerý nákupy z H&Mk a už asi pomaličku budu teďko třídit nějaké věci i na léto a dávat to teda pomalinku na bazar. No, budu tam mít ještě na bazaru teda nějaké jarní, podzimní věci, ale budu muset asi pomalu se vrhnout i na ty letní. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe